Právě jsme si objednali jídlo v našem hotelu, kde ještě nevíme, jestli vůbec budeme ubytovat. Snad jo. Vítejte u videoblogu číslo 2. Vítejte po víkendovém videoblogu, koncertu ve Vimperku. Já už dneska koncertu vole. Co nám to vydaří? No, máme tady společníka jménem Pepík asi, já nevím jak se jmenuje. Pepík, ne se jmenuje? A je to hrozný pták. Je to hrozný pták, ty vole. Když tak ho pak můžeš natočit toho pokuta, vole, který tam furt vole píská. Ty ryby jsou lepší, vole. Ale dneska jsme v pohodě, vedle jsou taneční a tady to nás zítra čeká. Jdeme na návštěvu do pokoje kapely The Hump, kytaristi a zpěváci. Pěkný čurák, ty vole. Ale že mám kapelu, ty vole. Hele, ale tu je pití na ráno, ty vole. Luxus. Počkej, vole. No, co řekni Hany k tomu, vole? Já už jsem říkal na chodbě. Hele, vidíme. Super, vole. Já mi řekni, proč nesvítí to světlo, asi se budu stěžovat na recepci. No jasně, s tím, vole. Nic, tak já zapnu tím, čo. Ty jo, hezky pánové. Ty krávo, ty vole. Tak ta večeře při svíčkách asi opravdu bude. A tak co? Tak je to zadarmo, ne? Tak nekup to. Ne, já jsem úplně spokojený, jestli já Ne, jasně. Tak zapnu telefon. Jo, už jede. Ale počkej, jako jo, teď jenom zcela, jakoby, jako objektivně, jo. Co tam je? Pojď mi baranda, vole. No, co chceš? No, jako, Hezky. Ty vole, vůbec mě nenatáče, jo. Zlité jak motika. Voda, vole. Jsem si kouknu, kolik je hodin, vole. Ty král. 12:30. To už znamená, že dneska hrajeme, protože dneska je sobota, vole. A ještě ukážeme flašku, vole. Ty král. Už taky trošku dochršla. Ale mě tady dělá manželská postel, vole. Ní 2 repráci, vole. Je krátce po jedné. V noci. Sobotní. Teda. Svátka. Kdo šuká, kdo si píchá penicilín, ty vole. A my čuráci tady prostě děláme furt. Kraviny. To slyším asi post. Že se na to nevyserou, vole. Země drží moje tělo v obětí, já si říkám prostě puste mě ven. Já chci do vesmíru hledat jiný souvisí, najít si planetu jako ostrov sen. Nacházíme se v hotelu. Hvězda. Můj manžel spí, takže jsem chrápal. Moc dlouho, teda jsem nespalej. To moc půjde. Pokud jsme se opili včera, já vám ukážu, jak si jdem do hotelu. Pojďte. Nadsázky možná dobrý nápad, zapnout si kyslík, abych mohl dejchat, rozepnout pásy, abych mohl létat. Cítím tu svobodu, já vrátit se chtít nebudu, osamělej bezvrátící po mléčné dráze, aby našel novej svět, který ho zase plně sváže. Hledám to správný místo, svět, nechci už zpátky, vím to, ne.
chce, aby